jak se jim bude chtít, kolik sil jim zbyde. A bylo odstartováno! Kabrňáci, zelení baroni, Fey Dragons a Azuma. Velmi dobře se start povedl posádce Kabrňáků. Špičková reakce na startovní pokyn. Ale zelení baroni velmi dobře dopředu. Tak a to je napínavý souboj, kde lehce ztrácí na trojce Fey Dragons, na čtyřce Azuma. Tak to je tohle souboj mezi jedničkou a dvojkou, ale dvojka si vyjíždí pro svůj titul v kategorii fana. Je to tak, povede se to týmu Univerzity obrany, zelení baroní vítězí. A už to máte za sebou. Takže potles pro čtyři týmy. To je pozice tak vypadá, ale tam je to prostě jiný, že? Tady